Chceš koupit nebo prodat coiny FIFA FC24? Tak naši stránku fifacoin.com a zadej kód CASTER pro 5% slevu. Navíc pro nově registrované uživatele platí stava 7% na první objednávku. Nakupuj na vlastní riziko. Dámy a pánové, vítám vás u nové videa. Dneska tady máme sestřík z víkendové ligy plus odměny z Dana Mainu, ale máme tady full německý tým, se kterým potřebujeme vyhrát první 4 zápasy ideálně, nebo prostě celkově 4 zápasy. A dostaneme 20-83 na skvělý promo Team of the Tournament, kde v momentální situaci, no momentální chvíli, líknutej Kylian Mbappé, Jude Bellingham a Messi. Tady to vypadá na pořádně nabitý promíčko, tady se můžete těšit na spoustu openingů, jak peku, tak piku, kupujeme promo peky a možná i na RTG něco vymyslíme, to uvidíme. Každopádně hojte like, odběr, zvonečko, zdoražte na streameček, nově možná zakoupit si člena, díky moc všem, co to udělali, no a my už jdeme na dnešní video a snad to nebude s těma Němcema pain, pak vám ukážu, s jakým týmem tam skočíme. Schmeichel, Akanji, Kapita, Davies, Nunes, Miller, Saka, Leo. Já, Thomas Müller, no, ano, Gerd Müller, a Phil Krieg, Schmeichel, Ruben Dias, Konate, Cole, Pedri, Zico, Depaul, Rooney, Griezmann, Dias, tak to je extrémní tým. Phil Krieg, Gerd Müller. Sunil. Oblak, Kuman, Vidič, Cole, Gerard, Walker, Ronaldinho, 96, dobrý týmeček. Thomas Müller na Gerda Müllera, Gerd Müller tam vyšle jednu šajtlicu a je to 1-0. Phil Krieg. Radši. Gerdos. Gerd Müller. Schmeichel, Walker, Akanji, Grimaldo, Carvajal, Kroos, Eglestuj, Spirlo, Puškáš, Depay, Daniel Mota, je velice solidní tým. Phil Krieg. 1-0. 1-1 po tolika mých šancích. No, je to tam. Niklas Filkrik, já to na červenou, ale to vůbec nevadí, 3-1. Kam a ještě góla. Filkrik, yes, je to tam, 4-2. Bambi, 5-2. Je to tam, Filkrik. Ne, toho Gomeze proti sebe nemám rád, Bisek jo, dobrý. Puškáš, 1-0. Kakpo, je to tam, Cody! Bastony, ty jsi se úplně posral. Super. Ježišmarja, miliarda odrazu je srovnáno, no jo. Ferenc, 3-2. Ty tady prostě byl jen tak. Ty vám mi dá fakt na 3-3. No, 4-3. Cody, Kakpo. 5-4. Kakpo, nice, tak už to nahraj. Chat. On mi fakt srovnal na 6-6, ten člověk, co to dává za góly. Darwin. Yes. Darvizi, hezky, 8-6. Já mám, ten tak random. Goal. Ter Stegen, tak, Rüdiger, Havertz, to je full Německo, to je full Německo, má toho Musialu, má tam Phil Krieg, ne. Cold. Cody Kakpo. 4-0. Oj, ukončená kariéra, bráško, 6-0. Každopádně, tohle je náš tým na pokračování ve víkendovce, kde momentálně máme 6-0. Máme tady teda nově Hakpa, Puškáše, Depay tam možná byl, jo, ten tam byl, Fabian Ruiz je novej a Ridy je novej, takže jsem na to velice, ale velice zvědavej. Dudek, Konaté, Martínez, Cancelo, Mateus, Petit, Puškáš, Rondo, Andrej, Barco, tak to je mega přehnaný tým, jako tak to je mega tým. Wow, gol. Ale ty dává gol. Nice. Schmeichel, Fabian, Andrew, Slimer, Petri, Vegors, Diaz, Barkola. Kdo bude centrovat? Joe Gomez. Schmeichel, Rüdiger, Romero, Giller, Vegors, top 5, GG. Ten je dobrý, ten týpek. Kakpo!
Cafu. Nice, Puškáš. Nice, Hakpo. Tonda Cruz. A asi jsem ho naštval. Ale on ještě bude drama. On ještě bude drama 5-3. Casillas, Ruben Dias, Capita, Kroos, Fofana, Puškáš, Griezmann, Depay, Saka. Dobrý týmeček. Sí. Nice, Puškáš. Casillas, Bonucci, Saliba, Havertz, Valverde, Rice. José Luviny, to je dobrý, to je dobrý. To mě mrzí, kámo, Casillas, ty jsi to takhle prodal. Počkej, já poteču tři... Já fakt teču 3-0. Vdávám se jej. Puška vrací. Lol. Nice, koudy Hakpo. OK, vracečka. Nice, Hakpo 4-4. Nice, Fabian Ruiz. Na červenou, opět kick-off. Nice. To je neskutečný, fakt že jo. Nice. Kámo, mi dá zase kick-off. Nice. Cold. Donnarumma, Johnstone, Rüdiger, Bailly, Valverde, David, Pellistri, Drogba, Simon. Didier Drogba, here we go again. Pravá dolní si Ferenc. Je, to nás potahalo. Nádhera, 3-0, Ferenc, Puškáš. Oblak, Araujo, Gomez, Pedri, Puškáš, Depay na hrotu Ronaldo. Týpek nehraje, ale teď ještě mu dát gola, když nehraje. Nice, je tam 1-0. Nice, Hakpo. Ale ne. No, jsme pys. O 5 mm proti té nozemí. Nice, Ferenc. Nice. Čech, Maguire, Rüdiger, Ronaldo, Bernardo Silva, Depay, to je solidní. Hakpo, co jsem to řekl, Hakpo, gol. Van der Sar inkapuje, ty varu, to je solidní týmeček. Nice. To bylo cold. To bylo opět cold. Memphis Depay. Casillas, Walker, Vidic, Olmo, Vitinha. Puškáš, Depay, dobrý tým. Pěkně. Pěkně, Depay. Týmeček ukáž, já jsem se nekoukal. Hodně solidní. Chuli, ty vole. Nice, Xavi Simons. Koudy Hakpo, 2-0, pauzička. Van der Sar, Romero Desai, Nurmendes, Fernandez, Bentancur, Martinez Fekir, OK. Každopádně, rank 1 už máme, ale 20 by byla pěkná. Nice, Hakpo, 1-0. Nice, 2-0. Ale ne. Ježiši Maria, to bylo nechutný. Teo Hernández 4-1, pauzička, panové, 20 je tady. Rank 1, konečně je to tady. Pojďme si pro odměny. Tak otázka je, jestli za to ty odměny budou stát nebo ne. Jdeme na to. 3 piky Ultimate Tots. Škoda, že ještě jsou ty Ultimate Totsky. Každopádně Valverde. Valverde ho vezmeme, kde je Česka solidní sabíček, když tak. Jdeme na další Tots pik, kde je... Takhle jsme golovina. A v posledním piku, dáme a panové, Ultimate Tots.
Rice. Vezmeme Rice, protože já tam mám už jednou duplikáta, takže Rice další duplikát a pustíme nějaký SBC. Jdeme na to, přední země eura. Tak pojď, pojď nějakou promokartičku. Pěkná 8-9, ale Rubendia, až to bereme. Jdeme na další eurozemi, kde mám Lobotku, Stano Lobotka, další duplikát, zdravíme na Slovensko. No a poslední dva piky, v tomhle to máme 8-8 Renardou, taky duplikátek. A tady, dámy a pánové, máme, bez proma, Luka Modrčo, 7, bereme, děkujeme, piky, nevím, dá se to. Jdeme na to, 125 kápek obchodovatelný, bez proma, to jsme nějak čekali, asi můžeme rovnou skipnout, to je Koulibaly, tady prostě nečekám nic dobrého. Druhý 125 kápek a udělal skipek, no to je stejně jedno, Trippier, 8-5. Hodně solidní, dámy a pánové, hodně solidní. 5x8+, přední země eura, bez proma. Snad jako z těch 6 peků by mohlo nějaký promo padnout, ať už kopal Amerika, anebo něco jiného klidně. Nekomu došlo, že nám asi padl Stan Lobotka, takže my musíme změnit náš counter. A ještě jsem samozřejmě změnil takhle tady, že máme 20-0, to nesmíme zapomenout. Další 5x8+, přední země eura a opět bez proma. Skipujeme španělsky, spíš parecho typuju. Ne, tak to jsou jenom 8 trojky, nice. A třetí, 5x8+, přední země eura, promíčka prostě nejsou bronz, ale dobrý, aspoň 3 workouty. Země Copa America, 5x8+, promo. Brazílie, brankář, to bude Alisson, jo. A kdo přijde s ním? Krepeu. OK, Krepeu. Promokarta, ale takže jakoby slavíme. Další Copa America, 5x8+, a další promo. Ne, on padne rovnou znova, ale takže to bude double walkout možná, pokud to teda bude double a on to není double, on padl rovnou znova, on prostě padl rovnou znova bez dalšího walkoutu, takže counter Copa America na čísle 11. Další Copa America 5x8+, a tentokrát promíčko není, ale dvakrát promokarta, dvakrát stejný golman, jako dá se to, sice nic nestojí, ale tak co máme dělat, jo? Co máme dělat? Obchodovatelný 3x8+, to asi nic ani nečekám, ale je tady Copa America, promo je tady Anglie, to bude kdo? To je Bukayo Saka nejspíš, nebo Mead, a s ním tam dojde chvilka strpení a je to Sarmiento. 12. promo Copa America karta, soulit, ještě bronz, a vlastně to bylo 3x8+, a jo, takže vlastně ani ten Saka nemohl padnout, jako mi to došlo. A nakonec 3x94+, ultimate tots, typu Golovin, to je Karčaují, ne, to je Bača, sorry. Bača 9-4 a s Bačou tady dojde, aha, Ferguson. Ferguson nebo Golovin, za mě to byla tutovka a samozřejmě Ferguson došel, ještě Stanway, kterou se nedám hodit do upu. Jo, solidní. Konečně padl 20-0, jsem spokojený, od něj nic moc, ale aspoň mám dobrý osobní pocit, že jsme dali tu 20-tečku po dlouhé době. Já doufám, že se vám se střih posledně nelíbili, hoďte lajko, odběr zvonečko, schoďte na streamy nové na YouTube a opět se vidíme zítra. Díky moc všem členům za vaši podporu, od zítřka už by tady měl být takhle ten seznam na konci, takže díky moc, brzo vás takhle, ne že odměním, ale brzo vám takhle veřejně poděkuju. V popisku je to zase můj YouTube channel, se věnu reálnému fotbalu a v tenhle moment, no, když dneska tam vyjde Euro speciál, tak se určitě mrkněte, potom tam najdete odkaz na můj TikTok, Hero a Instagram, tak se mrkněte. Mějte se krásničkově a čau!